56. filmovém festivalu pro děti a mládež ve Zlíně. Pozor, na největším filmovém festivalu pro děti a mládež na celém světě. A to je důvod k oslavám. Na jeden týden se Zlín promění v město zábavy nejenom pro děti. Festival není jenom o filmech, ale taky o muzice. Na 3 stagech po celém Zlíně vystoupí takové hvězdy, jako je Slza, Michal Hrůza, Čechomor, Monkey Business a Richard Miller. Paťovo město je úžasné v tom, že všude dojdete pěšky. Na Zlínském festivalu tenhle ten týden na každém kroku narazíte na nějakou hvězdu. No vidíte, kapela Slza. Čau. Čau. Kapela Slza má strašně moc fanoušků a někteří se na jejich koncert vůbec nedostali, ale pozor, asi uděláme radost 2 lidem, kteří se takhle koukají přímo ze zemi. Děcka, mám 2 lístky na Slzu. Já chci si jít. Jo! Já jsem to Neroztrhej to! Dětský filmový festival už není dávno jenom o dětech. Baví se celé město. A tohleto je hlavní cena, teda tohleto. Je to zlatý střevíček, který si odnese nejlepší film podle dětské poroty. Nemá všechno vždycky na čas, ale je to profi, totální, takže děkujeme za užití. Zlín už není dávno jenom město obuvy, ale je to taky město zeleně a město zábavy a odpočinku. Akce hned. Jsme s vámi tam, kde se něco děje.